My jsme se teda nějaký čas neviděli, to je od září, ano. V září jsme se viděli na té besedě, vidíte, ano, to byla sranda. To jste, ale taky, to jste taky toho měla hodně, to si vzpomínám, že jste taky hodně toho měla. No, to byla hlavně těžká doba, protože jsem byla po operaci oka, takže jsem tam dala jako... Jo, takový, jo. No. A zvládla se to skvěle. No víte co, my jsme se teda neviděli, vy už koukám, že oči máte obě, a já mám taky, koukejte, já mám taky nasazený brda, a mě si ze mě v Tajsku dělají z této image srandu, že jsem jak Ferrari kuře, anebo že jsem jak Top Gun kuře. To je dobrý. Líbí se vám to? Fandíte tato image? Jo. Já myslím, že k vám to jde, Tomáš. Jo, jako jsem spokojený, no. Vstanu z postele a jdu sem, že jo, do studia. No, prostě život. No, tak to chodí. No, vy jste taky hodně často teďka byla, jsem koukal na Prima CNN News, ty mě teda vybíhají často poslední dobou, jsou tam nějaký algoritmy na mě, ale vy se s tím, Ilono, prostě nepářete. Takže já vás představím, milí diváci a sledovatelé, co nás vidíte teďka právě, tak vás zdravíme. Jsme na začátku roku 2024 a dál dělám rozhovory na vaše přání. Dnešním hostem je paní docentka Ilona Švihlíková, také autorka několika knih. Já vám odkazy dávám dolů po toto video, určitě sledujte. Já si dovolu oslovovat jménem, protože už nějaký čas jsme spolu vysílali a viděli jsme se. A jinak, co se týká rozhovoru, jsou vaším tématem otázky, které jste položili. Budeme si povídat, jak to bude vypadat v tom roce 2024, jak se vyvíjí ekonomika bez obalu, bez cenzury, bez nějakých omáček politických. A já jsem tady právě zmínil i ta vaše vystoupení, oni poměrně mají sledovanost, Ilono, protože prostě říkáte věci česky hezky, jak se říká. Prostě vám rozumíme my všichni. Já mám pocit, že když vidím vás, vy řeknete tři věty a pak sleduju nějakého ekonoma, tak to je prostě takhle a vůbec nevím co. A vy řeknete bum. No. A myslím si, že za to vás lidi mají rádi, proto vás znovu nominovali. Takže děkuju moc za váš čas. Vím, že máte nabitý diář, vím, že vyučujete, děláte spoustu dalších aktivit, takže velká pokora k vám, že takhle si dovolíte vysílat online. No a nemusíte vy, diváci, se vším souhlasit, co tady můj host bude prezentovat. Můžete mít třeba jinačí background, můžete mít jinačí informace, zdroje, jiný názor, pohled na svět. Tak prosím, diskutujte, pište to dolů po toto video. A my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, vy se perte o naše právo to říci. A děkujeme za sdílení. Děkujeme za sdílení, protože bez toho by tyto rozhovory neměly ani takový smysl a mnoho lidí by se toho moc nedozvědělo, nevznikala by hezká debata. Takže prosím, sdílejte. Děkuju za komentáře, pokud se tady nový, děkuju za odběr, abyste viděli další premiéry videí. A pokud by vás zajímala moje tvorba, už tady teďka knížku u sebe nemám, tak mrkněte dolů po toto video, je tam Vědma z Dálie a třeba i diář pro rok 2024. Někteří jste se mě ptali, takže pokud jste takový ty lidi, že máte rádi něco v ruce, tak si pořiďte knížku anebo diář, je to tam pro vás dole, pokud to tak cítíte. Ilono, jak se máte? Jak se vám daří? A také diváci, jak budete poslouchat Ilonu, můžete napsat i vy, jak se vám daří a jak se máte. Tak to je těžká otázka hned na začátek. No, já jsem tím poměrně vyčerpaně, se přiznám, takže nevím, jestli bych zrovna tímhletím měla jako posluchače otravovat, případně demotivovat. Ale řekněme, že období, které teď aktuálně probíhá, je taková dobrá zkouška toho, jestli člověk zvládá základy time managementu nebo ne. A přiznám se, že se s tím občas peru. I vy to neříkejte, tak to, co jsem já úplně ztracen teda v tom případě. To je jako, když si to řeknete, no ale ten není toho co výkonu už... Co si nenapíšu do diáře, tak to jako zapomínám není. A tak, no. Víte co, a není toho výkonu na nás na druhou stranu hodně, teďka jsme měli konec roku, a tak my jsme byli vždycky zvyklí před těma Vánocema v tom europásmu prostě ten výkon ještě jako udělat před tím koncem roku. Nicméně teďka ve spojení i s tím, co se děje u nás v České republice, tak samozřejmě tam nějaký třeba pro mnohé stresový faktor, nikdo neví, co bude do budoucna, do toho se míchají ještě politické různé ambice a prostě politika do toho vstupuje, nikdo neví, co si kloudně myslet. Je podle vás tohle cesta ven? Dělá to opravdu ta... Když to teďka zkonkretizuju, dělají tohleto ty politici, anebo jsme takoví, že pořád máme takovou vervu bojovat, nesouhlasit, být naštvaný, nespokojený jako Češi, anebo to je tam podle vás tam nahoře, že tam je na to zaděláváno a že tam vytváří pro nás to podhoubí ti politici?
Ono je to částečně asi obojí. Jednak my máme tendenci si na sebe ten tlak nakládat sami. A to je jako myslím, že i jeden jako z těch rysů té civilizace, ve které se pohybujeme, že často jako moc tlačí na pilu, řekněme, že se hůř smiřuje s tím, že některé věci prostě jsou, má tendenci to pořád jako přetlačovat a ono to úplně jako nefunguje, ale děje se to, ale samozřejmě, že ty podmínky, ve kterých se pohybujeme, ovlivníme jenom částečně, my tím samozřejmě můžeme nějakým způsobem změnit přístup, ale to je taková jako knížecí rada. Ono ve chvíli, kdy víte, že vám přijdou nějaké složenky na elektřinu, kdy se může stát, že prostě ztratíte práci nebo jste prostě v nějaké jiné těžké sociální situaci, tak jako říkat, tak změňte svůj přístup a buďte optimisté, no tak to je opravdu jako knížecí rada, která moc nepomůže. Řekněme, že ten náš svět se stává stále více nejistým a objevuje se v něm stále více hrozeb, přičemž některé ty hrozby můžou být reálné, ale bohužel řada z nich je politicky využívána prostě k tomu, aby se lidé nějakým způsobem vyděsili, aby prostě reagovali nějak, změnili nějak svoje chování. Já vždycky říkám jako takový příklad, že třeba si někteří ekonomové stěžují, že lidé neutrácejí, že maloobchodní tržby klesají a podobně, tak zaprvé, jak by nemohli neklesat, když prostě významně klesají reálné mzdy a to už další dobu. A druhá věc, já říkám, jak se máte cítit jako optimisty v zemi, ve kterých každý druhý den slyšíte, že se máte připravit na dlouhou válku proti jaderné velmoci. To vám jako bezesporu moc jako optimismu nedodá do příštího chování. To znamená, je to kombinace jak těch faktorů objektivních, někdy i našeho přístupu, ale samozřejmě velmi často to strašení je prostě politický nástroj, který se používá od nepaměti. No a dneska takovou pěknou velkou dávku strašení zažíváme pravidelně. My se k těmto tématům dostaneme, určitě se od něj ještě otřeme a já jdu teďka teda na otázky od vás, od diváků. Moc děkuju za to, že se zapojujete opravdu a je to báječný a jste součástí tohoto celého projektu tím, že pokládáte i otázky hostům. Tak, otázka, která tady je. Čí zájmy podle vás hájí stávající vláda? Takové věčné téma teďka, nebo věčné dvouleté? No, já si dokonce myslím, že nehájí dokonce snad ani zájmy svých voličů, bych to řekla, protože řada těch jejich návrhů jde i proti nim a i dokonce z mého pozorování, byť je to samozřejmě jenom výsek, je patrné, že proti té pětikoalici se staví i ti, kteří ji volili a asi si od ní slibovali nějaké jako výraznější ekonomické změny ke svému prospěchu zřejmě, což se asi moc neděje. Čí zájmy? No já si myslím, že tahle vláda od počátku toho, kdy se ujmula moci, dává velmi silně najevo, že preferuje zájmy zahraniční vůči domácím. To je prostě vidět, že se snaží, řekněme, vyhovět, ať už se to týká Ukrajiny, tak tam je to úplně jako velmi zřetelné, řekněme, a stejně tak v případě řady nápadů, které nepocházejí z České republiky, ale našli bychom jejich kořeny spíš ve Washingtonu nebo Bruselu. Takže to si myslím, že jsou ty zájmy, ke kterým se vláda kloní a snaží se to vlastně prodat, že ty cizí zájmy jsou naše, což zase jako není úplně v politice nic nového, ale dělá to velmi neohrabaně a dělá to způsobem, který zhoršuje tu ekonomickou situaci naprosto jednoznačně. Takže se jí to hájí čím dál hůř a protože se jí to hájí čím dál hůř, tak má potom větší tendence, řekněme, filtrovat ty správné informace a taky filtrovat lidi, kteří se smí k něčemu vyjadřovat nebo ne, což jsou samozřejmě jako extrémně nebezpečné tendence. Takže bezesporu to nejsou zájmy České republiky, nejsou to zájmy většiny občanů, jsou to dominantně zájmy zahraničních mocenských kruhů, které se ta vláda snaží prodávat jako zájmy naše. A říkám příkladů, najdeme velké množství počínajíc cenami energie, chování maloobchodních řetězců, postoje k Ukrajině samozřejmě, takhle můžu pokračovat. O té Ukrajiny,
Víte, před nějakým časem, už je to asi rok něco, co jsem měl pozvané některé lidi, kteří se zabývali právě tím vojenským a nebo tou strategií a vůbec diplomací mezinárodními vztahy, tak oni, někteří z nich říkali, že ta válka, po které třeba volají v některých sociálních bubinách nebo politických, takový to porazit Rusko na plné čáře, vyhnat ho i z Krymu, že to je samozřejmě hezký idealismus, ale že se nesetká s realitou, že to je tak náročné a tak nemožné za těch podmínek, v kterých ten konflikt probíhal, kdy se ten Západ nepostavil i vojensky, oficiálně, i materiálem, i lidsky, to znamená poslat vojáky nebo NATO do toho konfliktu, že to není možný. Tyhle ti hosté sklízeli velkou kritiku a byli nálepkováni, škatulkováni jako pátá kolona, podporovatelé Putina a tak dále. Teďka se jeví ta situace tak, že dokonce i náš pan prezident už jako vypouští vlašťovky o tom, že teda bude muset dojednat příměří, že to nevypadá moc dobře s tou Ukrajinou, že tam prostě nejsou ty materiály. A připadá vám, že třeba ta atmosféra ve společnosti je tak roztříštěná z jedné části i proto, že třeba některé neziskovky a někteří politici opravdu aktivně v lidech probouzeli tu představu toho, že je možný, teďka to asi přeženu diváci, ale pochopíte, to Rusko nejenom vyhnat z Ukrajiny, ale že třeba úplně ho porazit na plné čáře, globálně, na trhu, úplně ho zlikvidovat. Já jsem se s tím opravdu setkával v určitých sociálních bublinách, kde takhle ty lidi prostě skandujou, jo, vymydleme Rusko, jo, pojďme do Moskvy. A teďka, když se mluví o příměří... To zkoušel jenom kdo. No. A že teďka, když právě tam přichází to, že už začínají i ty politici mluvit o příměří, jestli ty lidi nejsou do jednoho stranu zklamaný, ty, co jako uvěřili nebo podlehli tomu dojmu, že prostě celý Západ a svět jde proti Rusku a jdou mu nakopat zadek, jestli teďka nejsou fakt jako zhrzený, naštvaný a není tam zase takový ten emoční jako uvolňování se toho stresu. Setkáváte se s tím vy, nebo to je jenom na sociálních sítích, co sledují ty sociální bubeny, jak se to vyvíjí, jak to vnímáte a reflektujete vy? Tak já naštěstí jsem se ze sociálních sítí odpojila a tvrdím, že jsem udělala dobře. Myslím si, že jako víc toxicity ve svém životě nepotřebuji. Ale samozřejmě se s tím setkáte jako i třeba při nějakých besedách nebo prostě v práci a podobně, že mají tyhle ty názory. Víte, tohle je problém, když prostě místo analýzy použijete jako nějaký emoční výlevy. Tady ty emoce byly třeba v reakci z hlediska EU velmi, jako, velmi silné, což je jako vždycky prostě špatně, jo? Když se necháváte ovládat emocemi půdy anebo svými přáními. Když si něco hodně přejete, máte pocit, že se to přece musí stát. Tak to znamená, že tu situaci špatně přečtete, když ji špatně přečtete, tak budete nutně chybně reagovat a vlastně sami sebe odsoudíte k tomu, že nedosáhnete těch cílů, které jste si eventuálně předsevzali. To platí obecně, to nemusíme jako dávat jenom příklad prostě u té Ukrajiny. Jeden z těch hlavních bodů, protože já se nebudu vyjadřovat k vojenství, to není moje silná stránka, abych posuzovala, jaké jsou nasazeny zbraně a podobně, to přenechám odborníkům. Ale jeden z těch hlavních problémů, myslím, bylo podcenění toho, jakým způsobem funguje ruská ekonomika, protože skutečně řada politiků, teď jsem četla francouzského ministra Maire, který tam taky nadšeně tvrdil, jak to Rusko skolabuje během 14 dnů, když budou na něj uvaleny ty sankce, dokonce několik velmi, velmi rázných balíčků sankcí, my nevidíme, že by ta ekonomika kolabovala. Na druhou stranu, kdyby se trošku poučili z těch minulých sankcí, které byly uvalovány i na ekonomiky většího charakteru, jako třeba Irán, tak prostě vidíte, že ta ekonomika nekolabuje, jistě má problémy, bez sporu. Jsou tam skupiny, které jsou postiženy, ale jako kolaps ekonomiky je úplně něco jiného. Víte, já si myslím, že ve chvíli, kdy neumíte udělat prostě základní analýzu, tak jako tyhle lidé by prostě neměly být u moci. To je úplně jako jednoduchý, protože přivodí vlastně neštěstí úplně všem. Myslím si, že se zapomíná na to, že kromě takové té efektivity, která se posuzuje a pořád se zkoumá, jak se to vyvíjí mezi zeměmi a konkurenceschopnost a podobně, ona taky existuje kategorie, která se jmenuje odolnost. A spousta ekonomik nemusí být jako velmi efektivní, třeba v řadě výrob vůbec nemusí být efektivní, může mít velkou konkurenci, ale prostě je odolná, dokáže hodně vydržet a to samozřejmě záleží na tom, třeba jestli má velkou surovinovou bázi, což je zrovna případ Ruska,
A druhá věc samozřejmě je, která se tady jako dezinterpretovala od počátku, že to Rusko bude úplně izolováno, což dneska už je tak patrné, že není. Dokonce i ta mainstreamová média, která nám každý 14 dní říkala, na co všechno umírá Vladimír Putin, že už zemřel a má 58 vojníků a zásobovala nás tím pilně, tak prostě musí přiznat, že tomu tak není, že ta ekonomika má nějakou odolnost a že prostě není izolována ve světě. Že vlastně je to Západ sám, který jako uvaluje ty sankce a ty další země se k tomu prostě nepřipojily. Eventuálně prostě říkají, my se do toho vůbec zapojovat nechceme, to je váš konflikt, nás do toho prostě vůbec nějak neangažujte, my máme své starosti například. Jo, to neznamená, že vždycky podporují Rusko, ale prostě jejich pozice je nějaká neutrální, řekněme. A ve chvíli, kdy vy tohle neumíte číst, tak samozřejmě jako nutně musíte udělat chybu. Když nechápete, kam se svět posunul, jak funguje světová ekonomika, co je to odolnost společnosti ekonomiky, tak říkám, jako způsobíte velké neštěstí a způsobíte neštěstí jen sobě, ale právě třeba té Ukrajině, protože jí slibujete něco, co jí nemůžete dát a nakonec ani nejste ochotni to dát. No, to je ta další věc. A vlastně ji využijete jako pěšáka ve hře, což si myslím, že je, no myslím, že to je ukázka toho, jak Západ dneska funguje, na rovinu řečeno. Jsem se vás právě chtěl zeptat, jestli to opravdu odhalilo třeba to naše myšlení, takový to hujarství na začátku a pak změnou okolností. Jo, tak co si o tom myslíte vy diváci? Souhlasíte s tím, nebo to vidíte ještě jinak? Napište své názory a přijdete se do debaty. Ilono, ještě navážu otázku na Rusko. Myslíte si, že Rusko z toho, ty zásahy byly poměrně rozsáhlé ekonomické a myslíte si, že Rusko z toho vychází jako vítěz? Nebo jak byste popsala tu pozici Ruska výhledově do roku 2024? Posilnilo se ekonomicky, navázalo lepší vztahy s jinými zeměmi, udělalo se jasno a čisto? Nebo jak vy ekonomicky vnímáte v tuhle chvíli Rusko? Máte z něj strach, obavy, říkáte si, wow, to bude další boom? Nebo právě naopak se to třeba ještě bude zhoršovat, budou prožívat svoje krize? Máte na to nějaký názor? Tak ta ruská ekonomika je samozřejmě specifická tím, že je velmi silná v některých výrobách, což se týká zejména vojenské výroby, kosmického průmyslu, ale to není něco, co může tak velkou ekonomiku úplně udržet. A samozřejmě má obrovskou surovinovou základnu, což je obrovská výhoda, jak se ukazuje, protože ono do značné míry se vlastně střetl takový ten princip toho ekonomického základu, to znamená energie a další suroviny, samozřejmě včetně obilí, včetně zemědělských komodit na straně jedné. A na straně druhé ta dominance Spojených států, která dneska se týká zejména finanční architektury a pozice dolaru. Není pochyb o tom, že ty sankce mají na Rusko negativní dopad, to bezesporu mají. Ale na druhou stranu je úplně něco jiného sankcionovat malou ekonomiku, jako je třeba Kuba, a sankcionovat velkou ekonomiku, jako je Ruská federace. Prostě jako úplně izolovat, tak se ukazuje, nelze. A samozřejmě existuje mnoho různých cest, jak ty sankce obejít. Obecně, zase to nemusí týkat jenom Ruska, platí, že vy ty sankce dokonce můžete obrátit ke svému prospěchu. A to zejména tehdy, když vlastně využijete to, že ta zahraniční konkurence tam není, nebo její působení je utlumené, abyste podporovali a rozvíjeli domácí výrobu. Tě otázka, jestli se tohleto Rusku podaří nebo ne, to si myslím, že by bylo pro něj vhodný scénář. Něco jiného je, pokud třeba ty západní dodavatele nahradí dodavatele z jiných zemí, třeba z Turecka nebo z Číny, tak to je vlastně, je to diverzifikace těch vztahů, ale nevím, jestli to úplně něco, z čeho jakoby ta ruská ekonomika v tomhle ohledu se měla jakoby radovat. Asi by bylo vhodnější prostě usilovat o navýšení svých vlastních výrobních kapacit. Ale tam může být problém jednak demografický, protože Rusko je obrovské, ale nemá prostě dostatečný počet obyvatel, aby dokázalo celé to území, řekněme, rovnoměrněji ekonomicky obsloužit. My tam vidíme samozřejmě ta evropská centra, že? Vidíme třeba význam, já nevím, Moskvy, Petěrburgu, samozřejmě Tatarstánu, potom Dálný východ, Vladivostok, ale je to velmi nerovnoměrné z tohohle hlediska, což ale neříkám nic nového, tohle většina diváků samozřejmě ví, ono taky rovnoměrně být aktivně ekonomicky činný v oblastech, kde je v zimě minus 50, tak si není úplně jednoduchá věc. Potřeba si uvědomit, že ta prostě geografie Ruska je v tomhle ohledu
určitou brzdou i toho ekonomického rozvoje. Nicméně, co se zatím bezesporu ukázalo, je, že tedy ruská ekonomika má mnohem větší odolnost, že má bezesporu problémy, ale ty si myslím, že už měla před tím konfliktem na Ukrajině, ať už se to týká právě třeba té demografie, nebo řekněme větší závislosti na dovozech, které by ani nemusely být, co by ta ekonomika dokázala asi vyprodukovat sama. No a samozřejmě si Rusové ověřili, jestli prostě mají nějaké jiné obchodní partnery, což zjistili, že mají, že mohou prostě prodávat svoje komodity nebo i další zboží, byť je to bezesporu pro ně méně příjemné, mají tam nějaký překupníky a rizikový prémie a tak dále. No a na druhou stranu se ale ukázalo, že třeba řada zemí je, řekněme, vyděšená těmi sankcemi, které byly uvaleny na Rusko, včetně toho v té blokace, konfiskace devizových rezerv. A možná i proto vzrostl tak velký zájem o členství ve skupině BRICS, tedy hledání nějakých jiných alternativ, jak politických, tak ekonomických. No, takže já si myslím, že není pravda, jak se říká, že sankce na Rusko neměly dopad, určitě měly, ale měly globální dopad. To znamená, že spoustu aktérů vedli k tomu, že jinak přemýšlejí o světové ekonomice a že si říkají, no, možná by se mi tohle mohlo stát taky, když se znelíbím Spojeným státům, že by mě takhle sankcionovali, asi bude dobré mít nějaké jiné alternativy, možná i jiný finanční systém, používat jiné měny než americký dolar a prostě vytvářet si nějakou jinou síť, řekněme, přátel nebo minimálně zemí, se kterými mám nějaké užší obchodní vztahy a ne se spoléhat čistě jenom na ten západ, protože to se může vymstít. No a to si myslím, že je jako docela důležitá lekce, která bude měnit světovou ekonomiku. A to bude možná ještě důležitější než ten vývoj v té Ruské federaci, v její vnitřní ekonomice. To, co to udělá s celou světovou ekonomikou. Díky za vaši odpověď, Ilono. Další otázka pro vás. Proč nemluví ANO a ani Svobodní o danění nadnárodních společností? Není to dost pravicové? Tak, to je těžký. Já asi nemůžu mluvit ani za ANO, ani za Svobodné, proč o tom nehovoří. Řekněme, že určitá témata v české debatě, která teda je taková čím dál omezenější ta debata, tak skutečně moc jako nezaznívají. A jedním z nich je pozice nadnárodních firm v České republice. Jenom velmi stručně, kde vidím ty hlavní problémy. Za prvé, tam je tam obrovská ta šíře, to znamená, není tam koncentrace do jednoho sektoru, ale vlastně to vidíte všude. Bankovnictví, zpracovatelský průmysl v řadě různých odvětví. Vidíme to ale i u základní infrastruktury, vodárenství a podobně. To je samozřejmě problém. To znamená, že vy vlastně tu máte obtížnější najít nějaké vhodné páky na tu ekonomiku, protože ona je do značné míry řízená ze zahraničí. Druhá věc je samozřejmě ten nešťastný odliv dividend, moje téma, které už se trošku stalo tím mainstreamem, protože ta cifra je tak vysoká a trvá tak dlouho, že prostě nelze ignorovat. To znamená, máme nějakých 300 miliard ročně plus minus. A potom samozřejmě to obrovské zneužívání těch vnitrofiremních cen, to znamená to, že vlastně ta částka 300 miliard je pouze oficiálně deklarovaná, ale ve skutečnosti ty odlivy z české ekonomiky jsou mnohem, mnohem větší, ať už se to týká drahých nájmů, kdy ta dcerka platí matce za drahý nájem budovy v Praze, naprosto běžné mimochodem, konzultace, poradenství, software, všechny tyhle věci, které prostě se předražují. A nebo ta matka na to mě vlastně upozornili posluchači nebo diváci, protože vždycky, když o tom mluvím, tak mi lidi začnou psát, jak je to v jejich firmě. Samozřejmě si nepřeji, aby hovořila přímo o té jejich firmě. Tak třeba ta matka je nutí, aby nakupovali nějaké součástky velmi draze od jiné firmy v zahraničí, že jo? Takže ty peníze jdou tam. Nebo je nutí, aby tu opravu dělali třeba Němci určitých strojů, i když to Češi to umí, tak to budou dělat Němci a bude to stát 4x tolik. Jo. Takže ono těchto těch různých kanálů existuje obrovské množství a ta česká ekonomika je vysávána dlouhodobě. Myslím si, že každý, kdo chce přednést nějakou ekonomickou vizi nebo aspoň program ekonomický, tak prostě tohle nemůže dost dobře ignorovat. Vláda se rozhodla řešit ten schodek nebo ty finance i s daněním. Nicméně vy jste často mluvila o těch dividendách, že to jako leží ladem, jsem pochopil. Jak by se tohle to dalo řešit podle vás? Jsme v nějakém státě, máme tady 30 let demokracii, přišli sem teda nějaký firmy, hurá, hurá na začátku a teď vidíme ta čísla. Dá se s tím teďka něco dělat a co případně byste ekonomicky zavedla, aby se ty finance začaly napravovat od toho, kde odtejkají?
A to jsou trošku dva problémy. Jo. Ten první z nich je ta pozice těch nadnárodních firm a ten druhý je problém jako financí. Ono se to trošku překrývá, ale ne úplně. Jo. Jsou to dvě různé otázky. K těm nadnárodním firmám není pravda, že se nedá dělat nic. Někteří ekonomové psali o vyšším zdanění těch dividend. Někdo by třeba zase chtěl pozbudit ty firmy, aby více reinvestovali v ČR, což na rovinu říkám, jako, že já bych chtěla podporovat ten národní kapitál, ne ten zahraniční, protože on prostě jako po nějaké době stejně bude dosahovat, nebo asi očekává, že bude dosahovat těch zisků a zase to popluje pryč, jo? Že to není podle mě řešení. To je spíš takový, jako když vás bolí zub a místo toho, abyste ho vytrhli, tak si jako vezmete ibuprofen. To není úplně podle mě to správné, ten správný přístup. Jedna z těch možností je samozřejmě snažit se dostat do domácích rukou to, co jde, zejména v oblasti vodárenství, kde to je prostě strategická infrastruktura. Jo? To znamená tam to prostě vykoupit, když to řeknu jemně. Druhá věc je, že by potřebujete zadržet víc té hodnoty na území ČR a jedna z těch možností je to zadržet přes mzdy. To znamená tlačit na to, aby tyhle ty korporace platily vyšší mzdy, což mimo jiné můžete udělat z pozice vlády samozřejmě podporou sociálního dialogu, což tahle vláda absolutně nedělá, nebo třeba tím, že posílíte postavení zaměstnanců v dozorčích radách. Jo. Tohle všechno, tenhle ten tlak, vypadá to jako malá opatření, ale mohlo by to mít určitý efekt. K těm vnitrofiremním cenám to je práce pro finanční správu jednoznačně, to znamená posílit jí v tomhle tom a jakoby dát tu politickou podporu nebo minimálně jim prostě říct, my vás podržíme, když ty nadnárodní firmy prostě po vás půjdou, aby dodržovaly prostě tahleta pravidla, jo, a jít prostě do toho jejich účetnictví, protože tam se dějí velmi kreativní operace. A na to potřebujete mít tu finanční správu jako velmi kvalitní, velmi kvalifikovanou. U nás hodně velký důraz klade na DPH, kde vlastně většina právě těch finančních odborníků je nasazená na DPHčku a tohle téma trošku bych řekla leží ladem minimálně z toho, co jsem si tak zjišťovala, jaké jsou ty priority v té finanční správě. To je jeden balík. A samozřejmě tady z toho potom jako mohou plynout i větší inkaso daní z příjmu právnických osob. Jo. K tomu bych ještě zařadila problém základu daně, to znamená, z čeho vůbec tu daň platíte. Jo. Což jsou jednak to zneužívání těch vnitrofiremních cen, ale jednak ty různé odpočitatelné položky, které tam můžete využít. Je potřeba potom mít jako nesměřitelně. A ten základ daně musíte maximálně zvětšit. Jo. Potom ani nemusíte zvyšovat sazbu přímě. Jo. Když zvýšíte hodně základ daně, tak prostě vyberete víc. A hlavně jim neumožníte, nebo aspoň minimálně budete zavírat ta okénka, přes které se snaží jako neustále optimalizovat, jak se to dneska říká. No a potom máme ten problém těch veřejných financí jako takových, tak tam jako těch témat je obrovský množství. Někdo navrhuje větší progresy. Asi úplně nejsem jistá, asi v téhle fázi vývoje je to ta ideální politika. To, co já vidím jako problémové, je, že máme vlastně velmi malé až neexistující majetkové daně, že to vede k tomu, že se obrovsky ta společnost rozjíždí z hlediska bohatství. No, takže já bych jako určitě začala aplikovat větší majetkové daně, ne že by to nutně to inkaso muselo být tak velké, ale řekněme, že minimálně vám to začne trošku přispívat k větší rovnosti v té ekonomice. A tady bych nasadila progresy. Jo. To znamená, není to o tom, že babička má domeček a vy tam nasadíte pořádnou daň z nemovitostí. Je to skutečně o to nasadit to zdanění u těch, kteří vlastní prostě mnoho činžovních domů a podobně. Jo, tohle si myslím, že je potřeba. A samozřejmě další jako zdanění majetku celkově si myslím, že je potřeba udělat daň dědická darovací, která může mít i nějaký, řekněme, protikorupční efekt. Ne, takže těch témat tady jakoby je celá řada toho, co můžete udělat, ale není to vždycky, jako úplně se to neprotíná. Jo? Jedna věc prostě je, že chcete, teda aspoň já chci, zmenšit těch vliv těch nadnárodních firm na českou ekonomiku, nebo spíš na ekonomiku ČR, přesně, co je na ní český už dneska. A na druhé straně prostě řešit ten problém těch veřejných financí. Podotýkám, že ten problém veřejných financí není moje priorita a upřímně řečeno neměla by to být ničí priorita. Ta ekonomika má mnohem jiný větší starosti, ale některým politickým stranám se dlouhodobě daří děsit lidi vysokými dluhy, protože většina lidí se tahle problematice úplně neorientuje, tak se jim to většinou podaří a vyhrávají na tom volby.
opakovaně, bohužel. Jo, vyskala úsek a jeho skončíme jako Řecko a všechny tyhle ty keci. No a následně se teda ukáže, že nejen, že neumí řešit tenhle problém a neumí řešit ani problém z toho, jak ta ekonomika má vlastně fungovat, z čeho má žít, jak já říkám. No a potom my neseme ty následky. Jestli byste něco doplnili, diváci, budu rád za vaše názory. Děkuju vám, Ilono, děkuju za vysvětlení. Další otázka pro vás. Co je podle vás ideologizace politiky? Děje se to u nás a jak z toho ven? Tak, děje se to nejen u nás, je tím promořený celý Západ. A je to podle mě jeden z hlavních důvodů, proč ten Západ začíná být, řekněme, izolován nebo více osamocen ve srovnání s tím globálním jihem, který samozřejmě dominuje minimálně z hlediska populace na této planetě. No, ta ideologizace je to, co jsme vlastně už hovořili u té Ukrajiny. To znamená, vy si stanovujete nějaké nerealistické cíle, nechcete vidět problémy. Je to dominance hodnot, máte hodnoty. No, máte hodnoty. Nad tím, co se prostě reálně děje, nezajímají vás čísla, nezajímají vás vývoj a co víc, začnete trestat ty, nebo umlčovat ty a trestat, kteří prostě o tom hovoří. Jo, to je prostě, když si vezmete, že v roce jako do únoru 2022 neječel, že Rusko se položí během 5 dnů, že jo, tak byl hlavní zrádce a bylo potřeba ho zastřelit okamžitě na místě. Jo. To je přesně ono. To znamená, místo analýzy, místo nějakého chladnějšího odstupu, a samozřejmě potom se budeme lišit i v těch názorech, jo, převažují hodnoty, vy si musíte povinně něco myslet. Nějaký národy jsou hodnotnější než jiné. Protože jsou hodnotnější, takže jim bez zesporu všechno podaří. A vy ignorujete jejich problémy. A naopak u jiných je zveličujete, když třeba ty problémy mohou mít podobný charakter. Odmítáte vidět čísla. Nebo je deformujete. To je takové to. U moci je vláda, která se mi líbí. Dělá hodně takzvaných ekonomů. U moci je vláda, která se mi líbí. Tak přece ta ekonomika nemůže klesat. Takže neustále posloucháte to, že to bude černá nula. Ono to nebude černá nula, bude to propad samozřejmě za rok, nebo respektive byl to propad za rok 2023, že jo, když ta čísla budeme mít za chvíli, ale budou, jo, například. Nebo budete tvrdit, že lidé hloupě spoří, a nebo že na ně sesedl nějaký racionální pesimismus, jenom abyste nepřiznali, že vláda absolutně nezvládla problém inflace. Tím pádem došlo k obrovskému propadu reálných mest a logicky lidé neutrácejí, protože prostě nemají z čeho. Jo. Tohle je ideologizace politiky. Jak říkám, není to jenom problém České republiky, je tím promořený celý Západ. A já osobně si čím dál víc myslím, že to bude jeho konec. Jo, protože zase ve chvíli, kdy neumíte číst svoji situaci, třeba číst situaci někoho, koho považujete za protivníka, jo, třeba to Rusko prostě, jo, když neumíte to číst, když si odmítáte připustit nějaké věci, protože se nehodí do vašeho obrazu světa, do těch vašich nejvyšších hodnot, tak sami sebe odsuzujete k tomu, že prostě prohrajete. Jo, ztratíte nutně, jo, protože prostě si odmítáte připustit realitu. Jo. To je to, že prostě slibujete Ukrajině členství v EU a tvrdíte, že jí zavalíte bilionama dolarů, což se prostě nestane. A to nemůžete říct nahlas, protože tím pádem odporujete nejvyšším evropským hodnotám. Jo. Nejvyšší evropské hodnoty prostě spočívají na tom, že bagatelizujete problémy nebo je odmítáte vidět. A já říkám, to, co je podle mě to úplně nejhorší, a co je takové ta další fáze, kterou už bohužel vidíme u nás i v dalších zemích, je, že se snažíte umlčet ty, kteří jsou de facto realisté. No, ve Spojených státech John Mearsheimer má problém prostě mluvit, protože on je prostě zastánce realistické školy mezinárodních vztahů. No, on jako ještě někde mluvit může, ale je to pro něj prostě čím dál horší, protože on prostě říká fakta. To prostě nejde, musí hulákat jako... porazíme Rusko, jo, Putin zemře, já nevím, na co všechno zemře, už umíral nevím stokrát, jo. No, prostě tohle musíte jako říkat, a jakmile řekněte říká fakta, 1, 2, 3, tady jsou nějaká čísla. Neexistuje, nelze. Odporujete hodnotám. To si dovolujete přemýšlet jinak, jo. Tohle to je něco, co Západ ohrožuje obrovsky. Ty hrozby Západu, jak se říká, že to jsou nějaké země externí, že to je Čína nebo Rusko, nebo já nevím, kdo by to bylo ještě být. Jako víte, ono platí, že své největší nepřátelé se vytváříme sami. Jo, to znamená, jako to, co si dělá Západ, je, že nemá, jako že by měl nutně externí nepřátele. Jo. On se prostě sám sebe ničí touhletou stupidní ideologizací, kde odmítá vidět fakta. Jak říkám, když je nevidíte, nemůžete správně reagovat.
Jo? A bohužel to potom vede k tomu, že se snažíte umlčet ty, kteří ta fakta vidět chtějí a kteří s nimi pracují. Taky diváci, co si o tom myslíte, jako máte zkušenost? Já se s vámi podělím o jednu zkušenost, Ilono. Je to zajímavý, ale tím, že jsem ve světě, tak se potkávám samozřejmě v různých místech, na různých místech s lidmi i z Evropy, z Německa, z Británie, z Polska, z Itálie, prostě ze všech různých zemí. A jsou to většinou mladí lidé mezi 20 a 30 lety, kteří prostě využívají tu možnost cestování, chtějí poznávat svět a jsou to třeba studenti vysokých škol. A je zajímavý, že když si povídáme, tak ta debata je velmi otevřená, až taková radostná. Že říkáme, jako používáme i sprostý slova, jako nadáváme, říkáme, co tam je to. A pak, když se dostaneme do toho mnohdy, do toho bodu, cenzura nebo omezování, tak prostě společně sdílíme to, že takhle bychom vůbec nemohli otevřeně mluvit ve svojí vlastní zemi. No. A to mě se stalo dvakrát, tohle ta situace, že jsem se jich zeptal, jestli by tohle dali třeba na Facebook, nebo si o tom povídají se spolužáky. A oni řekli, že vůbec, že nemůžou. Že by to na ně jako padlo. Tak jako, trochu jako z nadhledu, Evropa jezdí do Asie říkat svoje evropské názory. Co je srandovní. Ale to říkám, je to moje subjektivní zkušenost, třeba to máte diváci zase jinak, jak to neberte jako paušálně. Další otázka pro vás, Ilono. Petr Kleisner, zažila jste ze svého života, z vašeho subjektivního pohledu nejschopnější vládu, než je ta současná? Neschopnější, aha, ne, neschopnější, jestli horší vládu se zažila, než ta současná. Vybavíte si podobné diletanty v minulosti? Ptá se Petr. Tak, no, vybavuju se ledasco, možná by měli mluvit větší pamětníci než já jsem ročník 77, ale tak samozřejmě člověk něco pamatuje. No, ne, myslím, že méně schopnou vládu jsme tu neměli a to už jsme zažili vlastně jaké hrůzy, na rovinu řečeno. Myslím si opravdu, že ne, protože tam jsou lidé, kteří právě jsou jednak úplně nepolíbení jako ekonomií a jsou v čele ekonomických rezortů nebo minimálně rezortů, které prostě souvisí jako s ekonomickými otázkami. Jako z hlediska své pozice jsou zcela prostě nekompetentní a je to vidět už jako na tom, jakým způsobem třeba prezentují nějaké problémy, že jako úplně mimo. Oni vlastně tím, jak tomu nerozumí, tak právě často hledají tu spásu v tom zahraničí, že? Takový to, a to nám řekli v Bruselu a proto to musíme udělat. A potom je tam ta obrovská ideologizace. Já si myslím, že tahle vláda je asi nejvíc ideologická, co kdy byla. To znamená, že se vlastně neustále jako zaklíná právě nějakýma hodnotama a nějakýma správnýma postupama. A je úplně jedno, že to vůbec nefunguje. Já bych řekla, že tahle vláda je specifická v tom, že jí obrovsky překáží realita. Ta realita jí to kazí, protože oni mají tak pěkný hodnoty, mají to tak hezky vymyšlený, jo, všechno ví, co je správný, ví, co není správný, ví, koho umlčet, koho ne, kdo musí kolovat na obrazovce od rána do večera, ale ta realita mrchá, jako ta se podle toho nechová. Takže největší nepřítel téhle vlády je realita, bych řekla, socioekonomická. A skutečně ve srovnání si nevybavuji, říkám a to, jako si pamatuju Kalouska Nečase, jo? Tak to si pamatuju velmi dobře, to už jsem chodila na ty demonstrace, tak si nevybavuji, že by nějaká vláda byla víc neschopná a víc ideologická než tahle. Je to zajímavé, jak jste mluvila i o tom, o té blbé náladě. Já tady dám vlastně článek a z Echa 24, snad to vidíte. Ono to teda proběhlo před nějakým časem, ale taková otázka spíš jako na vás. V zemi je blbá nálada, přiznal Fiala, tvrdí však, že mnoho důvodů pro skepsi nemáme. A Petr Fiala se v neděli rozepsal na sociální síti a zhodnotil atmosféru v Česku. Podle něj ve společnosti panuje už delší dobu blbá nálada, odkázal tak na výrok Václava Havla. Já proč to sem dávám? Vy mluvíte o té ideologizaci, Ilono. Mně tak nějak připadá, že to jméno Václav Havel, když byla volba pana Petra Pavla prezidentem, tak se použila asociace s Václavem Havlem. Jo, Havel Pavel. Teďka, když se nedaří, tak vlastně tam zase odkaz na Václava Havla.
Když jsem koukal na různé příspěvky na sociálních sítích dnešní vlády, některých představitelů, třeba Víta Rakušana, ten hodně často používá, nebo používal alespoň, co jsem zaznamenal, Václava Havla. A je to podle vás projevem té ideologizace, že jako vy, když to řeknu teďka selsky, tak jak jsem viděl v těch sociálních bubinách, že vykastrováváme někoho, kdo tady má nějaký punc jako demokracie pro mnoho voličů, používáme ty jeho citáty, nebo jak to vnímáte vy, to používání Václava Havla? Je to moderní trend té vlády, nebo je to něco, co se nedá považovat za využívání marketingového? A tak on slouží jako štít první řadě to jméno, jo? To znamená, že tím, že vlastně se na něj odkážete nebo ho citujete, tak vlastně si prostě kolem sebe stavíte štít a říkáte, jako na mě neútočte, protože pozor, já se tady zaštituju, prostě přece byste si nedovolili odporovat Havlovi, to byste špatně mediálně dopadli. Tak to je první věc. A druhá věc je samozřejmě ta ideologizace, jo? Protože jako jestli někdo pořád jako hovořil o hodnotách v politice, a ještě k všemu zahraniční politice, což je katastrofa. Prostě. A jako Havlovní zahraniční politika, to je opravdu jako jedna z největších hrůz, co vás může potkat. Tak to je přesně ono. Jo? To znamená to, že neobchodujete na základě vzájemné výhodnosti, ale obchodujete pod nějakými jako zahraniční politickými tlaky. To jsou takové ty řeči, jak nedávno to taky bylo v Evropském parlamentu, jestli je azerbajdžánský plyn dost demokratický. Jo, to je zhruba havlovská politika tohleto. Jo, takže nebudete brát plyn, kde ho potřebujete, kde ho má třeba, a odkud je levný a vhodný pro vaši ekonomiku, ale budete zjišťovat, jestli je to dost demokratické. Přičemž pod tím slovem demokratické si můžete jako s tím různě tomu dávat obsah, kdo je demokrat nebo ne, takže třeba takový Katar bude bezesporu vzorem demokracie, protože je to do značné míry, řekněme, země nakloněná Spojeným státům, tak to je demokratická země, bez ohledu na své vnitřní uspořádání politické. A potom jsou země, které nejsou demokratické a s těmi obchodovat nesmíte a od nich nic brát nebudete. A to, že tím poškodíte domácí ekonomiku, já vám úplně jedno, protože vy zase máte ty nejvyšší hodnoty. To je ideologizace jednoznačně. Jinak ten termín blbá nálada, tak to je jako mluví ti ekonomové o tom, že lidé jsou pesimističtí a proto neutrácejí, protože přece k tomu jinak nemají důvod. Zase nechcete vidět čísla. Nechcete vidět čísla, jo? Prostě lidi jsou iracionálně blbí. To ty hrozný média, ty jim to říkají. Ty za to můžou. A kdybyste vy, novináři, psali optimističtěji, jo? To je takový to, mě to trošku připomíná z těch 80. let. Kritizujte nás, soudruhové, soudruzi, ale konstruktivně. Něco v tom stylu. No, to je pořád. Kulisy se mění, ale obsah zůstává stejně. Říká Ilona Švihlíková, děkujeme za sdílení dále i za vaše názory. Já jdu na další otázku pro vás. Jaký bude podle vás vývoj české ekonomiky v první polovině a druhé polovině roku 2024? Tak já jsem podstatně méně optimistická, než jsou ty oficiální prognózy, a to jak z hlediska růstu, tak z hlediska inflace. První věc je, že jako dost dobře mám problém, odkud má ten růstový impuls jako přijít. Když si vezmu, že ta naše ekonomika je navázána na eurozónu, která není v dobré kondici, zejména Německo, nevím, proč by měla extrémně růst potřeba domácností, protože jestli bude vyšší inflace, jako já si myslím, že bude, tak ty reální mzdy se nebudou vyvíjet tak dobře, jak třeba to doufá centrální banka. No a očekávám, a samozřejmě konsolidační balíček je tady a tím pádem je to i zmenšení vlastně poptávky toho státu. Takže jako já nevím, odkud jako ten růst má úplně přiletět, to je první věc. Druhá věc, jsem možná mohla začít tou inflací, myslím, že prognóza ČNB, že inflace v roce 2024 bude 2,6%, je úplně ale totálně mimo. Já sama očekávám inflaci nad 5%. Z řady důvodů, ať už jsou to ty poplatky za obnovitelné zdroje, zvyšování spotřební daně, nárůst zdanění vodného stočného, to je docela klíčová položka, se kterou samozřejmě ty domácnosti musí počítat. To jsou všechno věci, které jako podle mě ovlivní ten vývoj negativně. Ale je tady ještě něco jako mnohem důležitějšího, protože jedna věc je dívat se na nějaké cyklické jako cyklický vývoj, na to, že něco klesá, roste, že no to přejde, to prostě je běžné v té kapitalistické ekonomice se tohle děje. Já mám tady pocit, že my jako řešíme úplně jako problém jiného řádu, že řešíme strukturální šok. To tež jako Němci totiž. A sice to, že vlastně celý ten model německý se hroutí před očima,
tím pádem je ohrožen, respektive oslaben i ten náš, což by mi zas tak nevadilo, protože mi se ten český model vůbec nelíbí. Ale problém je, že od téhle vlády nemůžeme očekávat, že by přišla s něčím lepším. Ona toho vůbec není schopná. Jo? Ona to ani nevidí. Ona o tom ani někoho nemluví a nevidí to. Jak chcete řešit to zase o tajné logistice? Jak chcete řešit něco, co vůbec nevidíte? Jo? To znamená, jednak ten zahraničně politický tlak, abyste s určitými zeměmi obchodovali a s určitými ne, to je něco, co významně Německo oslabilo a oslabuje to i nás. A vysoké ceny energií, teď myslím vysoké v globálním srovnání, kdy většina těch konkurentů, ať už to jsou Spojené státy nebo Čína, mají podstatně levnější energie než EU jako celek, to je prostě taky obrovský problém. Jo. To znamená, my dneska vidíme tendence k německé deindustrializaci. To není o tom, že prostě se zvýší nezaměstnanost a že nějaké odvětví má problémy. No, to je prostě, jako, to bude mít dlouhodobé následky. On to skoro jako nikdo jako nechce vidět, že ty drahé energie a ten tlak zase na ty obnovitelné zdroje, emisní povolenky a tak dále, že to prostě vede k tomu, že ta německá ekonomika se výrazně mění a mění se způsobem, který jako ohrožuje její fungování a tím pádem je to naše. Díky za vaši odpověď. Další otázka. Nebylo by řešením, aby střední třída šla na sociální dávky, abychom přerušili penězovod? Tak vy si neurčujete ty podmínky toho, jak jsou ty sociální dávky čerpány za prvé a jakým způsobem vůbec je formulováno, kolik to je, jaký tam jsou podmínky a tak dále. No je fakt, že když to zase trošku obrátím jako v lehčí tón, moc si nepamatuju vládu, která by se tak dramaticky hlásila k tomu, že je jako západní a pravicová. A tak intenzivně nabádala své občany, aby se šli pro sociální dávky. To není úplně běžná věc. Jako. Jo, notabene za situaci, kdy ty úřady práce vůbec nejsou schopny to zvládnout, samozřejmě, jo, kapacitně. Jo. To znamená, to, co vy tady vidíte, je zase selhání státu. Vlastně stát vás nabádá k nějakému typu chování, ale vlastně není schopen dodržet nějaký slib vůči vám nebo dodržet tu pomoc, kterou eventuálně teda eventuálně slíbil. Takže řešení to určitě nebude. Ale už jako ta samotná idea, že to pochází jako z pravicové vlády, je, řekněme, bizarní. Děkujeme Tazatelce. Já jdu na další otázky. Vám, Milono, za odpovědi. Tereza Zlámalová, jaký by byl pro nás ekonomický dopad odchodem z Evropské unie? No, tak to by byl samozřejmě výrazný dopad. To si jako nemůžeme říct, že by nebyl, který by se týkal zejména obchodních toků, asi částečně vlastnictví. V první řadě by to bylo negativní, v dlouhodobě možná pozitivní, protože by tam byla šance obnovit nějakou kontrolu nad tou domácí ekonomikou. No, na rovinu řečeno to nepovažuji za úplně jako ideální řešení našich problémů. Myslím si, že bychom měli uvažovat o jiných cestách. Tohle pro mě jako není úplně priorita. I když chápu, že to, co se děje v rámci EU, spoustu lidí vede tímhle směrem, tomu naprosto rozumím. Nejsem tak naivní, abych si myslela, že v rámci jako EU Česká republika dokáže podkopat Evropskou unii zevnitř. Může se na tom, minimálně se na tom jako může podílet teda, jo? Řekněme s nějakými spojenci. A jako řekněme si jako natvrdo, prostě jako ta schopnost těch lidí ve vysokých pozicích v EU reflektovat realitu se limitně blíží nule. To znamená, tady jedna z těch, řekněme, relativních šancí je za prvé, že budou evropské volby. To znamená, dosadit tam prostě jiné lidi, než jsou všelijaké Uršuly a Timmermansové a podobně. A druhá věc je, že ani tak nemusí dojít k nějaké zásadnější změně kurzu a já se obávám, že to nepůjde jinak, než tím nárazem do zdi. A ten, kdo narazí, bude to Německo. Protože nedokáže zvládat ty své vysoké ideje toho Green Dealu a všeho dalšího k tomu, včetně amerického tlaku, aby třeba méně obchodovali s Čínou, což je úplně teda smrtící kombinace pro ně. Mám velké obavy, že nějaká korekce přijde jedině až po tom nárazu ke zdi, protože, jak říkám, ta schopnost realisticky uvažovat a třeba jako říct, že tohle byl omyl, tak ta se u těchto lidí jako nevyskytuje.
nevyskytuje prostě. Takže buď naděje na výměnu té garnitury, anebo bohužel potom ta možnost číslo dvě, totální náraz do zdi. Myslíte si, že se to ekonomicky podařilo, ať už našim nepřátelům nebo spojencům, rozbít ty německo-ruské vztahy na té ekonomické úrovni? Máme tady nějaký odstavený Nord Stream. Nevím teda, do jaké míry teďka Německo odkupuje plyn z Ruska. Vím, že některé evropské státy navzdory tomu, že se tomu staví politicky tak, jak staví, tak odebírají nadále. My jsme k tomu takový všelijaký. Je tam ten triumf podle vás? Rozbily se německo-ruské vztahy zase na dalších desítky let, anebo to se zahojí zase, až se změní ta politická garnitura v Německu? Tak bezesporu v téhle chvíli můžeme říct, že Spojené státy, mluvme jako na rovinu, Spojené státy chtěly udělit EU od Ruska. Jo, to už chtěl Obama, když přišel s tím nápadem na TTIP, na tu transatlantickou dohodu, si se vzpomínáte, která vyvolala velký odpor občanů v EU. Jo, tak to už byl hlavní záměr, bylo prostě oddělit EU od Ruska a připoutat ji ke Spojeným státům. Jo, to není nic nového, to je dlouhodobý americký cíl. A dokonce jsem nedávno i četla jednoho z amerických vyšších úředníků, který to přiznal, že to je jeden z těch kladných dopadů konfliktu na Ukrajině, že konečně se EU odpojila od Ruska. Jo, a bere drahý zemní plyn ze Spojených států. Jo, to není žádný tajemství. Takže ano, tohle se jim bezesporu podařilo v téhle chvíli. Problém je v tom, že minimálně krátkodobě z toho, co můžeme nyní usuzovat, to podstatně více poškozuje EU než to Rusko. Který bezesporu, jak říkám, nemá úplně jako zlatý časy, ale dokáže víc vydržet, než dokáže vydržet EU. To znamená, Evropská unie je tímhletím velmi poškozena. A když tomu připoštu ty další jako zelené politiky, jejichž načasování a provedení je velmi nešťastné, opět řečeno velmi mírně, no tak to prostě znamená, že jako Evropa už se nejenom jako střílí do té jedné nohy, ale spíš, že se střílí do té hlavy. Řečeno. Jo. Vztahy se dají obnovit velmi rychle. To je, víte co, jako z hlediska ekonomické logiky je tam komplementarita. Takže to je spíš otázka politické odvahy. Myslím si, že lidé, jako je pan Scholz, toho bezesporu schopni nejsou. Pan Scholz se nevyskyt, se jako nemá politickou odvahu. Ale řekněme, že po nějakých změnách, možná i po amerických volbách, by ta možnost byla. Není to na věky, to určitě ne. Vy se tady zmínila i ty německé vztahy s USA a Rusko. Myslíte si, že to USA teďka tím, jak se staví k té Ukrajině, a že pohřbilo to Německo, že si dělalo to Německo trošku jiné ambice se Spojenými státy americkými, nebo to nic tam pro vás jako nevyčinívá z té politiky a z té ekonomiky a z těch všech svazků? Tohle mě nepřekvapilo, upřímně řečeno, protože když budu trošku zlá, tak vlastně Spojené státy dělají Německu to, co Německo dělá zbytku EU. Jo. To znamená, že Německo vždycky to bralo tak, že jeho priority musí být priority všech a minimálně za Merklové a těch jejich přístupů jako dluhová krize v Řecku a to její nesmyslný Jahveschaffendas a odstravení uhlí prostě jedou podle stylu to, co je dobrý, nebo co si myslí, konce ani není dobrý pro ně, co si myslí, že je dobrý pro ně, tak že to bude jaksi nutně dobré pro všechny, zejména pro ty sousedy. Víte, já jsem tam neměla chodit, no, ale já jsem šla nedávno na německou ambasádu, tam byla jako akce, tak jsem tam šla, jsem byla pozvaná. A mluvil tam německý velvyslanec. A já jsem ho poslouchala a říkala jsem si, jestli by si dovolil tímhle tónem mluvit někde jinde. Rozumíte mi, to nebyla řeč velvyslance, jo. To bylo fakticky, jako když říšský protektor diktuje. Jo, to bylo něco ve stylu, tady je Green Deal, vy se tomu přizpůsobíte, anebo si, co si to myslíte, vy jste si to schválili, tak to prostě budete dělat. To byla taková arogance. Já jsem si říkala, že pojem německá arogance tam opravdu ožil plnou silou. Takže to, co dělají Němci ostatním, tak to dělají Američané Němcům. To znamená, zase to berou tak, že prostě jako se postaví do pozoru, zasalutují a řeknou javol. Prostě řekne pan Biden, že Nord Stream nebude, tak Nord Stream nebyl. A samozřejmě se podívejte, ta videa jsou oficiálně dostupná, jak tam pan Scholz stojí jako takový malý zakrslý žáček a nedovolí si ani pípnout ve chvíli, kdy mu prostě prezident, jakoby spojenec, což je úsměvný, říká, že prostě Nord Stream nebude a že už se postaví o to, aby nebyl.
Jejej, to jsou časy. No, jak to vidíte zase, vy diváci? Já vím, že se vás hodně ptám, ale zajímá mě opravdu, ta debata je pak v těch rozhovorech o to cennější, když každý napíšete svůj názor. Nemusíte se vším samozřejmě souhlasit, opakuju, není to tady, nejsme tady na mainstreamových platformách, kde musíte kvákat to, co já si přeju. Tereza Zlámalová, jaký by byl pro nás ekonomický dopad, to už jsme měli, pardon, takže já to tady promážu. Hodně se nějak o tom teďka mluví. Hodně se o tom mluví. A taky máme Matěje Gregora, když tak koukněte, který o tom taky povídal. To je zase člověk, který usiluje o ten odchod z Evropské unie. Zdeňka Frýdlová, co si myslíte o prolomení bankovního tajemství, které schválila vláda? Mohou pak lidi nutit, aby dotovali své zadlužené příbuzné? No, já se obávám, že o tomhle nic nevím. Já nemám tuhle informaci a musela bych se na to podívat, co to přesně znamená. Takže tady bohužel můžu to. Jdeme na další otázku. Děkujeme to za telce. Kamil Burda, týden podle argumentu děláte dobře a vtipně. Jaké tři nejdůležitější změny by měli politici udělat, aby nastalo v České republice ekonomické oživení? Jak se tady jmenoval už na začátku rozhovoru, že teda ty nadnárodní korporace si pohlídat, odvod dividend nějak zdanit a vnitrofirmní ceny nějak prostě si pohlídat. Máte ještě něco mimo to? Něco úplně jiné? Já bych řekla krátkodobě, jo, ty opatření, víte, co je těžký na té hospodářské politice, já se tady nastavím ten počítač, abych nebyla úplně ve tmě. Co je důležité na té hospodářské politice, je to, že potřebujete vědět nejenom, co máte udělat a jak to máte udělat, ale kdy to máte udělat. Jo, to znamená, že potřebujete správně nastavit priority a načasování. Tak, priorita u mě je v tuhle chvíli inflace, to znamená, že potřebujete udělat všechno, co vláda udělat může, aby snížila inflaci v ekonomice a aby snížila inflační očekávání, což upřímně řečeno, to už bude docela těžký, protože to už měla udělat před 2 rokama a neudělala nic. Jo, mimo jiné, to samozřejmě znamená, že by bylo vhodné dělat jinou energetickou politiku a určitě nedělat úplně zbytečný a kontraproduktivní změny se spotřební daní, dálniční známkou a samozřejmě to vodní stočení, tady je úplně jako do nebe volající. Takže první priorita je inflace, je potřebujete snížit inflační očekávání v ekonomice a obecně míru inflace v té ekonomice. Jo, protože bez toho vám prostě ty reální mzdy jako prostě neporostou. Jo. Druhá věc, kterou na to musíte navázat, je, že musíte té ekonomice dát nějaký růstový impuls. Představa, že budete konsolidovat ekonomiku, veřejné finance za situace propadu, nefunguje skoro nikde. Už jsme si to zažili, vzpomínáme jistě vřele na pana Kalouska a další, jako, který prostě pokusy, které přivodily jenom druhou recesi, 2012, 2013, jo, přesně. Takže ta ekonomika musí dostat nějaký růstový impuls, typicky se nabízí prostě budování infrastruktury, bytová výstavba na úrovni komunální, obecní. To má velmi vysoký multiplikátor a většinou to docela slušně funguje. Jo. Takže to by byl přínos, i sociální samozřejmě. Takže to bych řekla, že je taková jako jedna možnost, která se objevuje. No a z hlediska třetího, to jsou takový ty eminentní úkoly. Jo. A potom potřebujete se podívat na ty deformované trhy včera. To znamená, potřebujete ukázat, že ty firmy, ať už se to týká operátorů a dalších, prostě jednají ve shodě a že je potřeba jednat v tomhle ohledu, anebo vymyslet prostě jiné kanály, jak zmenšit ten jejich dominantní vliv. Třeba u těch maloobchodních řetězců je to určitě podpora odbytových družstev u zemědělců. Určitě podpora toho, aby se naši zemědělci dostali k zásobování ve školách, v sociálních zařízeních, v nemocnicích. Jo? To znamená pomoct jim s těma kanálama, aby tohle zmírnilo ten zahraniční, tu zahraniční dominanci. No, že těch možností jako je tady celá řada. No a samozřejmě to, co trvá jakoby nejdíl, ale co budete, nebo měli byste dělat paralelně vedle těchto kroků, je zanalizovat si tu strukturální změnu a začít proti tomu něco dělat. A jako hodně rychle. Jo, protože ono to potom může mít jako poměrně velkou dynamiku. Sklárna v Květný nemusí být poslední příklad. Jo. Prostě tradiční 260 let trvající výroba, která skončí kvůli drahým energií. No. A někdo třeba se i raduje, že no tak ty drahé energie, že, tak správný budeme, ty ekologický. Říkám, a čím to nahradíte? Jako, to si myslíte, že tahle jako republika bude žít z toho, že bude vyrábět nebinární záchody? Nebo z čeho? Jako, jo? Já to vždycky tohle to chci slyšet, protože nikdy to nefungovalo, takže ono něco samo. Jako ono samo nic.
upřímně řečeno. Jo, to znamená, jakým způsobem se vypořádáme s tou strukturální změnou, jestli ji necháte proběhnout a potom čím to nahradíte, a nebo jestli se jí postavíte a jak se jí postavíte teda, jo, to znamená. Tady jako je jako jedna z mála, nevím, jestli mám říct dobrých zpráv, ale je to, že to Německo je v úplně stejných problémech, i když Němci mají lepší manevrovací prostor. Mají finální cenu a mají širší tu ekonomickou bázi, protože jsou taky větší mnohem. Že? Jo, ale i tak prostě je to bezesporu něco, co budou řešit akutně, jo, takže prostě je to nějaká možnost, nevím, jestli se dohodnout s ním, ano, ale řekněme hledat nějaká společná řešení na to, jak prostě zabránit tomu, aby Evropská unie se položila pod tlakem naprosto nekonkurenceschopných cen energií. Díky za vaše odpovědi. Ilono, tak to už tady také bylo, já vezmu další otázku, diváci, děkujeme za sdílení dál a další otázka, Kamil Burda, proč zvolení a zdaní placení politici přestávají hájit zájmy České republiky? Drahá je například elektřina, kterou umíme v České republice levně vyrobit. Jinak, než odpovíte ještě, Ilono, také máme s panem Noveským nový rozhovor v tomto měsíci, můžete se podívat, on se tomu opravdu věnuje do hloubky a popisuje. No a už jsem na to částečně odpověděla, jo. Ono je možné, že prostě kategorie národního zájmu pro ty lidi, kteří jsou v těch funkcích, je něco úplně jako mimo. A že mají pocit, že ty jejich funkce, i vzhledem k tomu, kolik kamarádičků si tam dosahujou, je prostě něco jako když jste konkvistadoři, jo? Jste to ukořistili a teď si to teda jako užijete. Minimálně jako... V některých případech by to tak jako odpovídalo. Já si pamatuju, jak mi moji přátelé říkali, že když se těhle lidé dostanou k moci, tak se mění celá struktura úřadů a to až po uklízečku. No, aby to pěkně jako vzali razantně, aby ostatní věděli, začet toho loket. No a o těch zahraničních zájmech už jsem mluvila. Je možné, že třeba doufají, že se tím někomu zavděčí, nebo se bojí. Já si myslím, že z velké části je to strach. Obrovská zbabilost, obrovský strach, bych řekla. A nebo doufají prostě, že se zrecyklují v nějaké funkci v Evropské komisi a podobně. Další otázka pro vás. Děkuju za odpovědi. Libuše Krutilová, nedávno jste vysvětlovala stav naší ekonomiky. Jaká je propast mezi reálnými mzdami a cenami? Máte nějaký stručný návod, co dělat? Tak zase, první fázi, to je to eminentní opatření, potřebujete zastavit propad reálných mezd. To znamená, aspoň na té skluzavce nesmíte jít pořadu. Jo? To je ta prioritní, to je ta otázka inflace, o tom už jsem mluvila. No a my nemáme, no tak ceny taky, jo? My máme rozhozený ty hlavní veličiny, to znamená, máme ekonomickou úroveň, cenovou úroveň a tam mzdová je hrozně dole. Jo, to znamená, to, čemu se já věnuju nejvíc, je propad mezi tou ekonomickou úrovní a tou mzdovou, což jsem psala i ve své knižce, jak jsme se stali kolonií. Já jsem si tuhle dělala nový propočet a vyšlo mi, že ta mezera je ještě větší, než byla v tom roce 2015, kdy ta knížka vyšla. Takže to není žádná konvergence, jo? To naopak ještě víc. To znamená, že ten hospodářský výkon je jinde než ty mzdy. Většinou to bývá tak nějak v souladu, ale každopádně, aby tam byl rozdíl, jako co jsem si počítala já, 28% bodů, tak to opravdu není normální. Jo? Jeden z těch důvodů jasný, to je ten odliv těch dividend. To vám prostě chybí. To vám nemůže nechybět těch 300 miliard plus další, to znamená, řekněme, nějakých 500 milionů ročně, no tak to ta ekonomika na těch mzdách samozřejmě pozná. A už jsem o tom hovořila, to znamená, potřebujete mít vládu, která chápe důležitost navyšování mezd. Ekonomice, vede tím způsobem i sociální, vede tím způsobem tripartitu a podporuje tím i sociální smír a je tady spousta dalších nástrojů, mluvila jsem o zastoupení zaměstnanců v dozorčích radách, samozřejmě jeden z malých nástrojů, případně jsou tam nástroje, jako je zvyšování minimální mzdy, taky může jakoby ty mzdy táhnout nahoru a samozřejmě důsledná kontrola toho, co ty zahraniční firmy se odváží. Že jako máte několik nástrojů, které prostě k tomuhle můžete použít. Na druhou stranu je potřeba říct, že to neuděláte ze dne na den, protože tahle disproporce tady se prostě vytváří někdy od toho roku 2006, kdy ty investice masivně dozrávají. No, to znamená, jako není to otázka posledních několika málo let, je to dlouhodobý strukturální problém. Ještě se vás zeptám na tu inflaci, Ilono. Myslím si, že dokonce, když jsme vysílali i my s panem Kovandou a ještě s Markétou Šichtářovou, ale to už je nějaký čas zpátky, tak tam jeden z hostů, nevím, jestli se to byla vy, zmínil, že ta inflace je nádherný nástroj dnešních politiků,
jak třeba mohou operovat s majetkem občanů a jak mohou vlastně nahradit ten stav středověký, kdy přijeli, zabrali území, zabrali domy, zabrali si majetek těch svých poddaných, že teďka k tomu slouží inflace jako nadneseně. Jak byste vy vlastně popsala inflaci a proč někteří politici s tím umí pracovat skvěle a jiní ne? V čem je ten rozdíl? Je to o tom, jak oni chtějí, že se jim to někdy hodí a nehodí a proč by se politikům hodila vysoká inflace nebo nízká? Dokážete to nějak vysvětlit? Občas to taky zaznamenávám v těch sociálních bublinách, že to lidé řeší a nikdy tomu nerozumí. Tak vyšší míra inflace se může, řekněme, hodit. No, hodit ministerstvu financí, protože spousta ukazatelů kolem nás je očištěná o inflaci. Bavíme se o reálném ekonomickém růstu třeba. No, ale ministerstvo financí patří k těm, který zajímá ten nominál. To znamená, daně platíte v běžných cenách. Jo, není to tak, že byste šli na finanční úřad a řekli, a tohle je koš zboží, který si mohu koupit za to prostě, jo, co jsem tady bych měla zaplatit na daně. To nefunguje. Platíte v běžných cenách, to znamená, ta inflace vlastně může pomoci nafouknout to inkaso a to ministerstvo financí díky tomu může vybrat víc, což bezesporu využilo jako v roce 2022, naprosto jednoznačně, částečně i 2023. Problém je v tom, že ona ta inflace samozřejmě jako se do té ekonomiky propisuje různými způsoby. Jeden z nich právě je, že vám požírá hodnotu úspor, to je jedna věc. Druhá věc je, že vám oslabuje příjmy, zejména teda mzdy a platy, ty kapitálové příjmy se dokážou chránit lépe, to záleží na tom, jak ta míra inflace je vysoká. No a samozřejmě tím prostě, když vám klesají reální mzdy a ještě o to výrazněji platy u nás, no tak co to pak znamená? Znamená to, že ta spotřeba domácností jde prudce dolů. No a spotřeba domácností je hlavní součást HDP, že? To je 48-49% HDP. Takže to ta ekonomika prostě zaznamená nutně. A spolehat se na to, že porostete jenom díky zahraničí, když jako eurozóna je v takovém stavu, v jakém je, tak to asi taky není úplně jasný. No? To znamená, ano, někdy se říká, že inflace pomáhá vlastně dlužníkům, to znamená, že jakoby snižuje úroveň dluhu, že reálně, jo, reálně platí méně, ta inflace vám to jakoby sežrala. Takže může to být úvaha některých vlád. Já bych řekla, že to je úvaha velmi hloupá, protože ta inflace vám potom, hlavně když se potom propisuje opakovaně těch inflačních očekávání, no, že si upravujete smlouvy, upravujete nájemný, no, upravujou se prostě dohody mezi firmama, jsou tam inflační doložky a tak. Tak ona následně, ta inflace vám udělá v té ekonomice obrovský škody. Ale jako může být, že některá z těch jednodušších úvah je, opticky se mi jakoby sníží ten dluh v tomhle ohledu a to daňové inkaso jakoby bude vyšší, protože, jak říkám, platíme v běžných cenách, nikoli v reálných. Tahle úvaha tam asi být může. U té vlády, já nevím, jestli to takhle bylo nebo ne, myslím, že částečně asi ano, toho inkasa, že toho využili, ale spíš si myslím, že nedokážou definovat ten problém zase. Neumí ani zanalizovat, kde ta inflace se bere, jakým způsobem se měnila v čase, že ona se mění. To, já vždycky říkám, inflace je strašidlo, které mění tvar. Potřeba to sledovat pečlivě. A neumím proti tomu zasáhnout. A já si myslím, že možná ani nechtějí proti tomu zasáhnout, jo? Protože to by skutečně museli začít s těmi deformacemi na těch trzích, které, jak se říká, dneska jsou málo konkurenční, neboli tam prostě máte tacitní kartely. Že? Jo? A to se jako nikomu s tím nechce nic dělat. No? Oni se bojí se do toho jít a potom jste svědky trapných scén s Nutellou a trapných scén, že ministr vyjde prostě z jednání s maloobchodními řetězci a tam něco kuňká o to, že mu něco slíbil a že to nedodrželi. To už je parodie. Je to prostě nedůstojný i ty funkce, ve které ty lidi jsou. Díky moc za vaši reakci. Myslíte si, že to jsou teda jako herci, herečky, že to tak mají zmáknutý, že prostě to jako zahrajou do té kamery, ale vědí, o co jde? To je trapnost, to není herecký výkon, to je trapnost a bezmocnost. Jo. Oni jako skutečně z velké části absolutně neví, co mají dělat. Jo? Protože víte co, oni byli prostě v 8 let v opozici, odborní týmy, když budete chtít vidět nějaký odborný tým, třeba ODS, která řekněme je dominantem té pětikoalice, tak jako já nevím, koho tam dáte dohromady. Oni žádný odborný tým de facto nemají. A já si dokonce myslím, že ani nepočítali s tím, že ty volby vyhrajou. A že jim prostě vystačí, že za to může Babiš, za to může Putin, za to může Agrofert. Že? Jo, ale problém jako to vám možná v opozici vám to vystačí, ale když jste u moci, tak ne. Že?
Tak jo, co si o tom myslíte vy, znovu diváci, napište své názory, jak to vnímáte, tu situaci, děkujeme. Martin Běravský, proč se nemluví o vystoupení z Evropské unie? Proč se toho všichni tak bojí? No a myslím, že se o tom hovoří, ono záleží jako kde, samozřejmě jako v jakých kruzích. Proč se toho bojí? No tak je to proces, který není jako úplně dobře vyzkoušený, když tady je ten precedent Velké Británie, to určitě ano. A řekněme, že pozice Velké Británie je přece jenom jiná než pozice ČR, ať už z hlediska polohy nebo obchodních vztahů. Takže i ti, kteří jsou vůči EU velmi kritičtí, tak se domnívají, že jsou spíš jako jiné nástroje než přímo jako vystoupení z EU. Minimálně ne třeba jako jednotlivé země. Jako jsou i tací, kteří sázejí třeba na rozpad EU, což si myslím, že je varianta, jako, která jako má nějakou pravděpodobnost větší než nula. Už jenom z toho důvodu, že vlastně ty tlaky socioekonomické v rámci EU nutně porostou. No, vy to Německo právě. Takže ani to bych úplně jako neříkala, že to není možné. Ale právě asi z toho hlediska, že ten proces není vyzkoušen na zemi našeho typu a naší rozlohy, tak bych řekla, že to bude asi ten hlavní důvod. Díky za vaši odpověď, Ilono. Další otázka. Už máme dvě poslední. Eva Křížková, jak se vymanit z koloniální závislosti? Tak, otázka na celou knihu, vidíte. Mm-hmm. Tak, a to já teď udělám. Děkuji, že jste mi hezky nahrál, Tomáš. Protože já jsem v roce 2015 vydala knížku Jak jsme se stali kolonií. Tak nějak jsem si já i nakladatel jsme si říkali, že přece jen ta situace se posunula, zejména kvůli pandemii, konfliktu na Ukrajině, že ta světová ekonomika vypadá jinak, podstatně méně optimističtěji, než vypadala, a že samozřejmě dochází i ke změnám v té české ekonomice, bohužel, třeba právě z hlediska cen energií. Takže na to jednoduše odpovím, že k tomu píšu druhou knihu, respektive jakoby navazuju na to, jak jsme, není moje druhá, takhle, druhou jako v pokračování, jak jsme se stali kolonií. A že doufám, a teď je to vlastně i motivace, až tady o tom veřejně mluvím, tak doufám, že se mi podaří v roce 2024 dopsat a že snad i vyjde. Tak tam se pokusím povědět na tyhle velmi komplexní otázky, na které není odpověď jednou větou na rovinu. Já jsem vám teda si dovolil dát odkaz, pokud tam máte nějaké předobjednávky, tak tam třeba najdete odkaz na novou knihu a Ilony, paní docentky Švihlíkové, nebo také se můžete podívat na tu první knihu, o které tady mluvila. Pokud ještě nemáte, tak jsem vám tam dal odkaz. Třeba můžete si udělat takový náskok, že si ji přečtete a pak hezky navážete v tomhle tom roce 2024. Ještě k tomu kolonialismu, Ilono, napadá tam jenom doplnit. Teďka se o tom taky hodně hovoří, začínají se projevovat určité politiky a zase i ten vývoj ekonomiky. Chystá se nějaká elektromobilita, chystají se změny a tak dále. Vnímáte v tom nějaký potenciál pro naši zemi, pro Českou republiku? Vnímáte tam něco prospěšného, protože se často mluví o těch negativech, o tom špatném. Je tam něco zatím, alespoň co se dá hodnotit jako fajn, když už se to teda tak tlačí? Vidíte tam něco nebo vůbec nic? To bych asi potřebovala jako taky víc času se nad tím důkladně zamyslet, se přiznám. Jo. Ale jo, samozřejmě, ona tam určitě jako něco bude. Problém je v tom, že řada zemí už je dál a byly schopné si zajistit dostatečné produkční kapacity. Třeba Čína naprosto dominuje fotovoltaice. A stejně tak Čína si definovala ty klíčové komodity, které potřebujete pro tu takzvanou zelenou tranzici, což je samozřejmě hlavně měď na prvním místě a má obrovské kapacity na zpracování mědi, svoje vlastní, jo. A samozřejmě i velkou výrobu hliníku, který je taky velmi důležitý, plus zajištění přístupu k těžbě kobaltu, lithia a dalších vlastně strategických materiálů. Já tohle jako v rámci EU upřímně řečeno jako moc nevidím. Jo. To je přesně ono, že máte prostě jako máte velkolepý plány, hodně se o nich velkolepě hovoří, je to takový všechno vznosný a nobl, ale prostě ono to nemá žádnou ekonomickou bázi. Jo. Tak to je ten problém. Ne, jako určitě v té moderní ekonomice najdeme
sektory, které pro nás jsou zajímavé, zejména některé části nanotechnologií. Ona ta ekonomika prostě není černobílá, to není tak, že máte čistě moderní ekonomiku nebo čistě tradiční. Ono je ideální, že to je takový mix, to znamená, když si dokážete uchovat nějaké řemeslné dovednosti a tradiční výrobu, což je třeba to sklářství podle mě, a k tomu dokážete prostě být výborným, třeba já nevím, vývojářem prostě počítačových her třeba. Jo, to taky může být, když máte prostě tradiční lázeňství a nad tím související lékařskou péči, fyzioterapii, která podle mě bude jedním z velkých trendů 21. století, a to zase prostě doplníte nějakým modernějším odvětvím. No. Ale říkám, to se neudělá samo. No, ta představa, že se to samo nějak nastaví, žádná ekonomika, žádná na světě, nikdy neprošla strukturální změnou sama, že jako se ten stát koukal a říkal, ono se to udělá bez nás. Jako fakt neudělá. Jo, děkuju za vaši otevřenost. Toto by se taky dalo povídat ještě dlouze. Iveta Poláková, dobrý den. Myslíte si, že dojde u nás k zavedení eura? Děkuji. Ta závěrečná otázka. To je politické rozhodnutí do značné míry. My nemáme žádnou oficiální výjimku, kterou vlastně tenkrát při zahájení toho procesu vytváření eura měla Velká Británie a Dánsko, nikdo jiný. My ji oficiálně nemáme. A je to rozhodnutí do značné míry politické. Zase tady můžu říct, že mám k euru celou knihu. Řecká tragédie, která vlastně popisuje fungování eurozóny. Ale aspoň jedna poznámka. Byla bych ráda, kdyby ta debata o euru se u nás taky vedla trošku odborněji, protože to, co vidím poslední dobou, je, že když kritizujete euro nebo nejste ho zastáncem, což já nejsem, teda, no, já jsem zastáncem udržení národní měny, tak jako fandíte Rusku, odmítáte evropské hodnoty a odmítáte se přiřadit na západ. To je zase ta ideologizace politiky, to je další příklad toho. Jo? My se nebavíme o tom, jaký jsou výhody, jaký jsou nevýhody, co potkalo to nešťastný Řecko, my jsme jiní, v čem jsme jiní, jo, snášeli bychom to lépe, snášeli bychom to hůře, co by nám to přineslo v téhle fázi vývoje například, jo, bylo by vhodné, aby koruna ještě apreciovala vůči euru, podle mě, jo, podle parity kupní síly taky, jo, znamená, tohle to by měla mít nějaká jako docela odborná debata, ale jako odbornou debatu nevedeme, protože když už se o tom hovoří, o tom euru, tak je to patříme na západ, musíme mít euro. Že? Ideologický prostě výlevy, které nejsou opřený o žádnou analýzu, o žádný čísla a už vůbec o žádnou představu o tom, jak by se měla vyvíjet česká ekonomika. Říká Ilona Švihlíková, host dnešního vysílání, na vaši žádost. Vidíte, že jsme šli v takovém pohodovém, klidném duchu o poměrně zásadních věcech. Já jsem si to moc užil, Ilono, s vámi. A mluvíte o tom v kontextu, v souvislostech, takže třeba i vy diváci to docenujete, že tam do toho nějak nevstupuju. A děkuju vám, přeju vám hodně dobrého i ve vašem psaní. Vím, kolik to dá práce napsat takovou knihu a vydat a pak vůbec, jako, aby se oni lidi dozvěděli, ale ve vašem případě si myslím, že už to je zařízené. A děkuju také divákům za vaše sdílení, děkujeme za vaši přízeň, děkujeme za vaše nominace do anket. Pokud chcete vyspovídat nějakého jiného ekonoma, člověka, co se pohybuje v této oblasti, napište do ankety ve skupině na Facebooku Zákony bohatství, je to pořád stejné. Je potřeba ale napsat do ankety, jo? Vy mě to občas píšete na sociální síti a opravdu je to velká sociální síť, nějakých 200-300 tisíc lidí všude možně. Takže já to nestíhám vyzobávat, takže vás poprosím opravdu tam. Knihy, odkazy na knihy od paní docentky Ilony Švihlíkové máte dole, takže nastudujte, mrkněte, máte tam odkazy na dvě knihy, které zmínila. No a můžete se těšit na novou knihu, také tam najdete knihu ode mě, pokud chcete podpořit tento druh vysílání. Vy víte, že to pro vás dělám takhle, nejde žádný hero, kde musíte platit měsíční poplatky, děláme to opravdu rádi, takže pokud chcete podporovat nezávislou tvorbu, můžete třeba nákupem knihy, což je mi nejmilejší mimochodem, že máte aspoň něco v reálné podobě, nějaké vytisknuté, jo, že to není jenom to, že prostě mě podpoříte. Já jsem rád, když vy něco máte doma ode mě. No a napište nám, jak se vám to líbí, co si z dnešního rozhovoru odnášíte. Jak třeba vy vnímáte tento rok 2024, jak se na něj připravujete. Třeba se vám naopak zase začalo dařit, třeba pracujete v nějakém odvětví, které teďka zažívá boom v České republice, tak taky napište, schválně se podělte. A Ilono, máte vy něco, co byste v závěru chtěla doplnit, ještě něco popřát divákům takhle do nového roku, když jsme v roce 2024? Tak, aby ten rok 2024 byl lepší, to bychom si asi všichni přáli. No já asi pedagog ve mně se tak nějak jako nezapře, tak já bych byla ráda, aby s námi méně cloumaly silné emoce. A aby, což bych teda přála hlavně těm politikům, ale tam to asi
tak házet hrách na stěnu. Ale aby s námi prostě méně coumali emoce, abychom o těch věcech přemýšleli a abychom se nenechali napálit nebo nechat vyděsit nějakými scénáři dlouhé války proti jaderné velmoci a podobně. Děkuju moc. Opatrujte se, diváci, vy též. Těším se na vás v dalších rozhovorech a prostě to, co říkala Ilona, mějme nejenom tady, ale také třeba u srdce. Hezké dny vám přejeme. Díky moc za pozvání, Tomáši. Děkuji. Thank you.